Dobrý večer, vážení a milí. Dobrý večer. Koukám, pane Gerendáš, že si v Ostravě dáváte do trumpety, což? To je dusítko, pane Suchý, neboli sordína. No, a dáváte si do trumpety? No, ta se dává do trumpety. Může být, ale dáváte si... No je si... to! No ne, dobře, dáváte si v Ostravě do trumpety. Ano. Tak, a teď si představte, že já to někde řeknu, pošle se to dál, ta informace dostane na jedno úplně jiný význam. Pan Gerendáš si v Ostravě dává do trumpety. A co? Máme tu pomluvu, máme tu fámu jako hrom. No, to je pravda. Pane Suchý, ale já znám jednoho osobně. Ano? Kterého by si pomlouvat nikdo nedovolil. Jak to? No, jak to? On by si to totiž nemusel nechat líbit. A že to je dobrák. Ono se mu totiž říká, dobrák od zlomené kosti. Milí přátelé, milí televizní diváci, vítám mezi námi, protože do naší kavárničky přišel a doufám, že tady také něco utratí. Určitě. Herec a kaskadér Zdeněk Srstka. Ahoj. Čau, čau. Ahoj. Zdravíčko, pane Suchý. Večer. Jsem tak to dobře, ne? Řekl to dobře. Já začnu takovou otázkou, aby to mělo návaznost. Čelil jste někdy pomluvám, pane Srstko? Pane Suchý, takhle ne, víte, jako pomluvám, protože z těch filmů, kde člověk teda furt je mlácený a kde padáte a hoříte a hrajete takový ty záporný postavy, víte, a takový ty rváče a tohle, tak lidi to nějak kvitujou, tak nějak dobře, jo. Takže po Sanice třeba, když jako seriál Sanitka, jak jsem tam hrál toho, jak jsem se jmenoval? Hergot. Přespoňu, no. To, jsem tam hrál takového saniťáka, který posílal ty nemocný se žaludkem jako posůrek dolů nebo výtahem bez nosítka. Tam pak na mě trubili saniťáci jako, jo, a všechny šoféři v tom, ne. A ty uhýbáš od těch pomluv. Počkej, já k tomu dojdu, ne. A když jako jsem třeba v tom kouzelníku zpíval Čau lásko a kuci na lečení řvali Čau lásko, víš, a takový to, nebo jak jsme, no, to bylo ve filmu taky, kdybych Češní chlapi světa, jak jsem v kriminále, a jak tam se jako zmuchlám ten ešus, jako, rozumíš, tak na mě vždycky řvali, neříkej, že máš takovou sílu, já půjdu sleste důle, já vám to ukážu, rozumíš to, jako, takže lidi máš to takovou, legraci, je to dobře. Ale pomluvy, no, to můžeme hned začít tady, pane Suchý, podívejte se na pana Gerendáše, ten mě nepomlouvá, ale ten tvrdí, že bych mě třikrát jako přepral a nemusel si k tomu sundat ani brýle, rozumíte tomu, jako, no. No, ale je to pravda, no, no, prostě, no, je to taky říkal tedy, no. Ale... Ale já to mám jako takový nepomluvil jako názvy, jako třeba Lahoda o mě říká, to je jeden z našich nejlepších kaskadérů, že jsem měl být dentisto jako zubařem, rozumíš tomu? No k tobě bych s prominutím nešel, ale ne, pracuji velice brzky a rychle. Jako. Jsme, pěstí, jako, veď? No, no to vám právě musím chci říct, jako tady váženému publiku, jakože to bylo něco za 40 let výročí československé kinematografie. Slavilo se to na protiprašné bráně. Měli jsme takový program na 40 minut, takový rvačky a stříleli jsme tam a oběšení jsme tam předváděli, že jo, a podobně. A já jsem tam jako jednu chvíli daboval pana Kopecky, jak hry, jako jsem za pianem a teď mám tady jenom plnovou a takový ten klobouk a hraju tu písničku z toho limonádníka, když takovou tu Unilov. A Lahoda, který se tam kličkoval s klukama na scéně, přiletěl jako někdo praště, přiletěl ke mně na piano, já vstanu, postavím si ho a praštím ho, jako on přiletí přes stůl a zvedne se a takhle se opře a říká, a já jsem si myslel, že hliník se odstěval do Humpolce. Jestli si pamatujete na tu veselou hru, jako Marečku, podejte mi pero, jako. A už to byla 40. repríza, já už nevěděl, co jako, tam mám jako dělat, nudovat a tak dále. Tak jsem si říkal, já bych těm lidem chtěl ukázat, jak vlastně ta kaskadérská filmová rána vypadá, protože tam můžete dát jako sportovní, aby nic nebylo vidět. Tak jsem říkal, a v životě jsem to nedělal. Tak jsem takhle tu ruku, jako abych to vyhrál dozadu a bum ho. A teď se mi zdálo, že jako jsem škrtvojí malinko maličkem gezoušku, rozumíš, takhle jako, no a... Lahoda perfektně přelít, trošku tak vrávravě, šel k tomu stolu a povídá. A já jsem si myslel, že pšš, a byl konec. Já jsem přes,
Já jsem přesně vyrazil ty dva přední zuby. No jo, no, tak od té doby dentista, víš, a teď se plížím jako tak pomalinku do té šatny, veď, a vidím, jak tam lahoda, takhle, tady bobr, rozumíš, co ty jsi no? se dostal k herectví díky sportu. A se sportem jsi začínal jako kluk. Jaký jsi měl dětství? Jestli jsi měl nějaký dětství? No, protože jsem byl malý dítě, tak... Byl jsi taky malý? Jsem musel mít dětství nějaké. A jaký máš zážitky z dětství? Byl jsi svoje spolužáky? Například. Čověče, potřeba bych to jako na sebe neměl prorazovat, ale mě vždycky z malatě každý, kdo se na mě podíval teda. Protože já jsem byl taková buchta, taková hrouda. A máma říkala, že asi do třech let nebo do čtyř let jsem vůbec ani nechodil, nemluvil. Že jsem seděl jenom vždycky v rohu a rozdělával budíky, rozumím, jak mi dali zase druhýho, já byl ticho a věnoval jsem se, jaký Bohu líbí práci, ale mě každý zmláčil jako, vždycky jsem se bál někoho preštit a nebo nějak tak, jako neměl jsem na to nějak srdce, jako, to řekl se kdokoliv, cokoliv. Pak už, jako když jsem, ne jsem zjistil, že mám sílu, ale když jsem se třeba pak už nějak zepřel, vždycky věděl, jako jsme se, jako mačkali nebo něco, jako si přišli na to, že jako mám sílu a v životě jsem to, vždycky jsem dostával, to na mě čekali, když jsem šel ze školy třeba s peškama, jak se dělali, tak mi zmydlili, rozumím, nebo jako všechno, to jako. Takže proto vy jste začal sportovat, tak záhy, ne? Proto jsem nezačal sportovat, záhy jsem, tatík mi odvedl do Sokola, když mi bylo 10 let, 45, že jo, a protože jsem byl, jako, i když jsem byl hrouda, tak jsem byl, jako fyzicky nějak nevinutý, měl jsem průdyšky, jak mi poslali do Orlických hor ke stričkovi, k Jaroslavu Hanušovi. A byla to Přibyslav u Nového Města nad Metují. A tam jsem jako tahal pšenici, jako na hambalka, jezdil s koňma, různě sekal trávu a podobně. A tam jsem viděl, na půdě jsem tam jednou nesl strašně těžký za pšenice do těch točitých skůr, já jsem tam našel jaký dvě fotografie a tam byli dva mladý kuci, jeden byl černý a druhý byl bílej, jak proti sobě stojí s koženýma rukavicema. A já jsem se rozhodl tenkrát, že začal boxovat, že se mi to strašně líbilo. A navíc jsem tenkrát ještě dostal do rukou knížku a to bylo Pěstí pro miliony od Jay Louisovi, to byl ano, famózní ne. Mistr světa, rohový těžký váhy, černý jako. A já jsem řekl, ne, já do toho ringu půjdu. Filmoví diváci, televizní diváci, určitě vám píšou dopisy. Určitě nějaký dopisy dostáváte. Já jsem se chtěl zeptat, jestli tam převládají dopisy od ctitelek a co na vás chtějí, jestli teda nejsem moc indiskrétní. Co by to byl indiskrétní? My chlapi si to můžeme říct na rovinu, veď Gezo. No ne, oni to berou kamery. Jo, takhle. Jsem malinko zapomněl, ale to mi nevadilo. No. Děvčata mi tady prominou. Hele, abych to řekl na rovinu, ty ctitelský dopisy moc ne, jako, víte. Ne. Ne, to jako ne, ale jako... Píšou, hada kluku píše, jako, že bych chtěl být kaskadérem a že jim je jedno, jestli se zabijou, nebo no, víš, to jim je jedno. Nevědí, co píšou, rozumíš, a že by si chtěli vydělat na miliony, že by si chtěli vydělat miliony. Já tedy jako těch filmů mám strašný moře, dá se říct, dneska už je to přes 1200, jako. To nevadí, že jste tam hrál jako... Je to pravda, jo, že, tedy, no? Že jste 1200 filmových televizních rolí, jo. No to nemůže jmenovat, čili jmenuj nám filmy, ve kterých nejsi. Aha, jo, no, tak. Dobrý, jo, ale třeba to jsou filmy, kde přijedeš a uděláš hrvačku, jdeš pryč, jako, jo, nebo furt tady mluvíme o nějakých dějinách, třeba jiným, tak jsem, dobýval jsem Slovensko, jako německý voják Wehrmachtu, rozumíš tomu? A točili jsme to, jako, já už ani nevím, kde v tom krásném údolí, tam byl takový pancéřový vlak na mostě. My v těch vermachtáckých, jako, na tom bylo dělo, že jo, to vystřelilo. A my jeli z kopce na Ereně, když to dělo vystřelilo, my se dostali vejbuch, vpředu seděli dva kluci jako od nás, jeden to řídil, druhý seděl vedle, ten zmáč knoflík, výbuch v motoru, ten jak to řídil, tak to strhnul do skály a byl druhý výbuch nahoře na nákladáku, kde jsem byl já, Tomsa. Ještě asi čtyři kluci ze Slovenska, to už dali tam nějak víc ty výbušniny a těch látek jako, jako na to pálení a na to světlo, takže
I když jsem stál obezřetně vzadu malinko, rozumíš, tak jsem vylít jak čamrda. Protože to byl takový žár, jako když někdo na nahej zadek žehličku, ale žavou, víš. Ale tak jsem vylít a plesk. Hele, a najednou koukám, já ležím v Bystřince. A čoče, já nevím, kde se tam vzala, protože jsem se odpí. Tam byla Bystřinka, byla takový potuček, takový širší, asi takhle hluboký. Já jsem, no protože tak z kopce, voda většinou teče z kopce, viď? A já jsem do ní blbec spadnul a hlavou dolů, rozumíš tomu, jo? A teďka jsem byl mrtvej, tak jsem musel mít zavřený oči. Teďka, jak to bylo tak akorát vypočítaný zřejmě, viď, od přírody, tak ta voda mi tekla do nosu. Jsem nemohl dechat a měl jsem ty uši pod hladinou, takže jsem neslyšel, kde je konec války. A konec války může odpískat jenom pan režisér. Rozumíš, to tam ležím, rozumíš, ty oči to. A teďka už jsem začal, já nikdy na to potápění nebyl, rozumíš, to? Už jsem začal nabírat anděličky a hrudnul jsem fialově, víš, a tak už jsem tam mohl vidět, jak jsem vylítal. A teďka koukám celý štáb kolem mě, čověče, kameramani, víš. Konec války byl už před půl hodinou. No jo, a já podal, co tady děláte? A říkal nic, my jsme se jenom sázeli, jak to tam dlouho vydrží. My se dostáváme vlastně k závěru. Já jsem se ještě chtěl zeptat, vrátil bych se k těm 12 stům rolí a roliček a kaskadérských kousků ve filmech, který jste dělal. Máte konkrétně nějakou tu postavu, postavičku nejradši nebo některý z těch filmů? To je těžko říct, protože jako když se mi optáte, co je v kaskadéřině nejnebezpečnější. Je to všechno vlastně, rozumíte to. A tohle je plejáda, jako vzpomínám samozřejmě na Radna natáčení Kouzelníka. To byl takový tým, ta Jaruš Hanušová s dramaturkem Františkem Polákem, no a s panem Rizirem Podskalským, tak tam bylo strašný moře legrace, že jo. A třeba jako když jsme točili na západní frontě Kli, tak jako to byl takový zajímavý film, takový válečně jako i tklivej, víte, když tam třeba ležíme, oni na nás pustí ty 400 krys, jako, tam ležíme jako mrtvoli, rozumíte to? A teďka je to takový sichravý všechno, víte, jako omlácený ty stromy, to bylo na Mostecku. A teď do toho pršel, víte, a takový všechno. A nebo jsem točil s Angličanama Ronnyho, jako, víte, o dítěti, který jako bylo mentálně postižený a když se utopilo, tak ta matka se zbláznila, jo, víte, zrovna to bylo, oni říkali, že si to ty Angličané zaplatili, že mají tvrdou valutu a točili jsme to tamhle v Suchdol na takovém rybníčku a zrovna, když se zbláznila, tak jako já mám v té vodě v tom rybníčku jako udržet, protože ona chce jako se utopit a tak dále. A najednou začalo pršet a začala strašná bouřka, že jsem se sám bál. A právě teď, jestli to do nás pleskne, tak jsme tady jenom do životě. Rozumíš, jako bleskne, začí být a takový ty zajímavé věci, které si uvědomíš až jako potom. Takže ono těžko vybírat, no. Co pak zase máte? Pane Suchý, ano. Říká se, že když někdo začne před hrajícím trumpetistou lízat citron, pak trumpetista není schopen troubit. No, to je pravda. No. A já vám teď předvedu, že když začnu na trumpetu hrát já, budete to vy, kdo nebude schopen si toho citronu ani jednou líznout. No to uvidíme tedy, jo. No to uslyšíte. Vy citrony nerad? Víte, proč jsem se tak snažil? Ano.
Já jsem chtěl v naší kavárničce přivítat, jak nejlépe dovedu, našeho následujícího hosta, veleváženého hosta, pana kapelníka Gustava Broma z Brna. Večer. Dobrý večer. Tak vás vítáme na Moravě, pane kapelníku. Děkuju. Pane Brome, prosím vás, je to pravda, že vaše kapela je nejstarší jazzový orchestr na světě? No, já jsem o tom nikdy nepřemýšlel, ale najednou v loni, když jsem byl v Norsku na jazzovém festivalu, tak mě kluci donesli norské noviny. To bylo s otazníkem Brom do Guinnessovy knihy rekordů, tak jsme se dočetli, že Duke Ellington, kterého si vždycky vážím, protože to byl náš veliký vzor, že vedl kapelu 52 let, to vydržel. No a my jsme začali 15. června 40. Vysoké školy byly zavřené, tak z té studentské kapely, že jsem sehnal kluky a začali jsme, takže 15. června to bylo 52 let. No a ale to to překročíte. No, snad jo, když zůstane, uvidíme. A já bych chtěl na jiné téma, než je no. Práce ve vašem orchestru. My bychom rádi pronikli trošku do vašeho soukromí. Já bych se rád zeptal, co tomu říká vaše rodina, že jste pořád někde na cestách? No tak je to legrace, já budu letos slavit taky 50 let s manželkou. No ale musím říct, že když byla mladá, tak mě hrozně pomáhala. Pak když jsme třeba odešli z kaváren, začátkem 54. roce, tak dokonce jezdila se mnou, pomáhala mě organizovat koncerty, babičky se staraly o děti. No a potom, když jsme jezdili po světě, tak existují telefony, pořád jsme byli ve spojení a musím říct, čím víc jste ve světě, tím víc si vážíte, když to doma klape a říká se všude dobře, doma nejlíp. A ten rodinný krb, to je hrozně důležitý. Jaká muzika se hraje u vás doma, když za A vy nejste doma a za B, když jste doma? Je v tom rozdíl? Tak to já nevím, když nejsem doma, pač to je nemůžu kontrolovat, ale když jsem doma, takže jo, já jsem jednak odchovaný swingem, rád si pouštím i tu starou muziku, i ten nový jazz. No všem velice rád pouštím vážnou muziku, pač jsem strašný fanda České filharmonie. Jsem rád, že Josef Suk, že jsme osobní kamarádi a přátelé, pač já jsem obdivoval taky jeho tátu už. No a vy se divíte, ale třeba když jsou svátky, tak já si nejradši pustím, to mám na kanzetách, varhaní koncerty, Bachovy preludy a to je takový sváteční klid po celém baráku a pokoji. Určitě teda nepouštíme u nás rockovou muziku, na to já jsem starý, možná hloupej pro ty mladý, to nevím, ale to opravdu ne. My se té práci stejně nevyhneme. Prosím vás, kdy jste, pane Brome, poprvé stanul u mikrofonu jako zpěvák za A? A za B, proč jste toho nechal? Tak hrávali jsme, že ze začátku v kavárnách, no tak jsem to zkusil a šlo to. No. Pak jsem měl velký štěstí, třeba když jsem dělal ten institut, jo, tak otec od mladého doktora Kundonáče tam učil angličtinu, tak my jsme se hromně zkamarádili a on chodil za mnou a začal mě dělat texty, třeba tu Tina Marie, Krokodýlí slzy a pak třeba v pasáži, kde jsme tak hrávali, tak najednou se objevil Pepe Kainar, když byl v Brně. Říkám, mně se líbí, jak zpíváš, ty aspoň lidem vyprávíš text, tak budu pro tebe dělat tady texty. No a tak jsme se zkamarádili a celou řadu textů dělal pro mě. No to byl... Musím říct, že to byly vynikají, pak to mělo vtip, něco to říkalo, opravdu všecká čest. Já jsem měl jeden plán, že chci jednou dělat s kapelou náš vlastní jazz. Pač po těch renocích, co já jsem měl, co si mám vykládat po únoru a toto, tak jsem tehdy řekl klukům, politiky dost další. Já jsem byl zavřený za Němců, že jo, to ty víš, jako toto, že jsem vlastně vypadl z transportu do Dachau, nás 30 vypadlo. V únoru jsem zvedl ruku proti a tak dále. Tehdy jsem řekl kapele, hoši, žádná politika, naše jediná politika je dřít, dřít a dobře hrát a snažit se být nejlepší. Nejen tady
v republice, když se nám to podaří dostat se mezi nejlepší Evropany, no je to hezký, když na to člověk dneska vzpomíná, že jsme se dostali nejvyšší místo a sedmý místo ve světě. To je neuvěřitelné. Že Američani tehdy psali, jediná americká kapela v Evropě je Brom. Když jsme přišli potom do krize, pač jazz taky nemá tolik fandů, tak nás zachraňovalo třeba, že dělá Diana Ross ze Supremes evropský turné a volali nás, že my jsme ji doprovázeli po celé Evropě. Vážně? No ano. Nebo mě najednou mě volá třeba v 70. roce California, Hills Recording, Gustav Kirchner, Ben for West Europa, dej mě tvůj band pro západoevropský turné. On říká, no pač, když budu brát celou kapelu z Ameriky do Evropy zpět s nástrojem, tak mě to stojí jak honorář 20 koncertů. Bude to very good job for you, for the band. Tak jsme se domluvili a jeli jsme jako Recording band 3 měsíce po západní Evropě, kluci nesměli moc mluvit česky, že jo? A hráli jsme si na Američany. Nebyli jste první příklad toho, že umělec se stal v Československu slavným a známým díky svému vítězství venku. No. Ne, ale, tak to už bývá v životě. No. Ale já přesto se mě vtírá taková otázka, za těch 52 let je přece strašná doba. Neměl jste někdy chuť se na to vykašlat? Já bych to řekl surovějíc, no. Ale to se sem nehodí. No. Měl někdy, ale když jsi do toho zamilovaný, tak opravdu to jsem chtěl až teď v loni, že toho nechám a kluci, ne, šéfiku, nás nemůžete teď nechat. Nemůžu, pač to je tak vynikající kapela i po lidské stránce. A z toho by si mohli mnozí vzít příklad dneska, když sledují ten vývoj. Tam jsou kluci z Čech, ze Slovenska, z Moravy. Nikdo nemá komplex před nikým, každý umí, ví, co je. A lidsky jsou tak ohromní, že já říkám, to už nejsou ani Čechoslováci, to jsou Evropani. Pač my kam přijedeme, tam máme své přátelé, tam své přátelé a kluci umějí rozeznat, kdo je špatný a kdo je dobrý člověk. A tam je toto důležitý. Neměl bych to na sebe říkat, já přísahám, že jsem v životě nic neukradl. Já. Ale na vojně jsem jednou, tam byl takový klub a tam se válela v prachu jedna deska a já jsem ji ukradl. A byl to Gustav Brom. To doma. To je krásný. Já si myslím, že touto krádeží Ladislava Gerendášek, ke který jsem teď přiznal, že bychom mohli, že to je krásná tečka vlastně za naším rozhovorem. Pane Brom, my vám moc děkujeme za návštěvu. Máme pro vás... Mám to říct? Řekni to. Také překvapení, ale víte co, zatím vám děkujeme za návštěvu. Ale hlavně na zdraví, pojďme na zdraví. Na vaše zdraví. Tak, kde je starší? Pěkně to zvoní. Ještě ne, to má být překvapení. Pane Suchý, tak mám pocit, že jsem tu dnes nějaký iniciativnější, proto se ptám já vás, kdo bude naším příštím hostem? Přijde ještě někdo? Vám neřeknu. Vám ne. A proč mě ne? Protože byste to vytroubil, pane Gerendáši. Já si toho hosta chci uvést sám. To jsou samé legrácky. Podívejte se, já vám již nic nevytroubím, já to balím. Takže v tom případě mohu. Můžete. Vážení přátelé, milé shromáždění. Rychleji. Jsem rád, že mohu přivítat našeho posledního vzácného hosta ze světa operety. Prosím, paní Nelly Gajerová. Dobrý večer. Tady je malá pozornost našeho podniku. To je moc krásná pozornost. Děkuji. Prosím, posaďte se. Dobrý večer. Taky samozřejmě. Já vás vemu za ruku. Ano, kam bych to takhle mohla dát? Tak já to dám na stůl tady. Takhle kousíček. Tak. Výborně. Paní Gajerová, jak se cítíte v Ostravě? Vždycky strašně krásně, poněvadž Ostrava je pro mě takovým záchytným bodem prvním v tom kumštu. Poněvadž tady jsem byla angažovaná v tomto divadle. První angažmá hned po konzervatoři. A to bylo... Je to v šerým dávno věku. Ano, do roku 1930. A přestože jsem začínala operou, tak vlastně ta Ostrava ze mě udělala operetní jaksi
jak si bych tak řekla, tenkrát můžu to říct, tu hvězdu tady. Tady vás čekali první aplauzy. Ano, ale... A mnoho aplauzů. No jistě, ale co to je proti tomu, to tenkrát jsem teprve jako začínala, že jo. Ale taky jsem potom jaksi zažila krásný okamžiky, kupříkladu ve velké operetě. A když už tam mluvíte o těch aplauzech, tak řeknu, že to, co vám povídám, že to byl největší aplauz mého života. Sedím v šatně ve velké operetě, přijde ke mně ředitel Kraus a říká, do čeho koukáš, Nelinko? A já jsem říkala, koukám, že pojedu do Holandska a za chvilku už je volno. On říkal, no já ti jdu právě říct, aby si s tím nepočítala, poněvadž my jsme si koupili na měsíc Karlínské divadlo, kde budeme hrát Polskou krev. A já jsem říkal, Ježíš, to je takový obrovský jeviště, my se tam úplně ztratíme. A to bylo s Jarou Pospíšilem. A tak řekli, pojeď s námi, budeme se tam podívat. Budeme dávat teda Polskou krev, ty seš Helena, že jo, Jara je tvůj partner. Jeli jsme. Jeviště strašně proti velký operetě. To se mně zdálo nemožné. Já řekla jsem, my se tady úplně ztratíme, tady by se to něčím mělo vyplnit. A já jsem říkala, teď je to statek. A ona jednou na mě kouká a říká, Ježíši Kriste, no statek, tak to jsou zvířata. Já říkám, no jo, no jsou. A on říká, to je geniální. Tak já obstarám zvířata, a budeš teda mít tady statek. A já jsem říkala, a co obstaráš? To já ještě nevím, to já půjdu kupovat. Tak jsme zkoušeli a zvířata nebyly. Jednoho krásného dne jsem přišla, tam mečeli ovce, tak jsme měli, já nevím, 4 ovce a jednoho berana, pak jsme tam měli hodně těch koz, jo. Asi 6 koz jsme měli. Pak jsme měli spoustu slepic a jednoho kohouta. A on byl zvláštní asi na muziku, poněvadž Jara Pospíšil, když vzal trošičku vyšší tón, jo, tak a tam jsme měli krásnou takovou bílou lavici, jako že ve statku se tak jako sedí pod stromem. Ten kohout jako uslyšel vysoký tón, vylít na to opěradlo a kokrhal. Jara zuřil a říkal, já ho zaškrtím. Já jsem říkal, ale nech ho bejt, prosím tebe, je to muzikant, že jo? Jemu se to nelíbí nebo líbí a on kokrhá radostí. On říká, myslíš, že radostí? Já říkám, jo, radostí, jo. Ale ono to nebylo radostí. No dobrá. A teď koukám a říkám, taky jsme měli tam ty honící psy a všecko možné. A najednou říká, něco tak jako dupalo a ona jde kráva. Živá. Jo. A já jsem říkala, Ježíši Kriste, kráva. Mně říkali, no jo, chtěla si zvířata, tak máme tady pěknou, krásnou kravičku. No tak dobře. Oni s námi zkoušeli, všecko bylo výborné. Kráva měla takovej trošičku zvyk, jí zajímalo dirigent. Ta štábrle, jak dirigoval, jo. Tak ta kráva vždycky šla a šla nakonec jeviště na ten kraj. A vždycky takhle po něm koukala ta kráva. A taky koukala do orkestru. No a jednoho krásného dne, když už jsme měli zaběhnutou Polskou krev, báječný publikum, ku podivu byl červenec a my jsme měli vyprodáno. A jednoho krásného dne, všecko šlo a já jsem zpívala tu svoji záležitost, že jo, to svoje zpíváníčko a všecko se tam procházelo. Když jako se zpívá, tak se spíš díváte nahoru, aby ten tón běžel až nahoru, ale kouknu na dirigenta a ten dirigent, jako co dirigoval, tak porád dělal. Pozor, jako. A tak já jsem si říkala, proč? Tak jsem koukala a milá kráva byla ode mě tak asi jako vy. A
začala strašně divně stát. A pořád jako koukala na toho dirigenta. Na mě ne, na mě byla otočená tím druhým koncem. Jo. A teď on dirigoval najednou. A já jsem říkala, co se děje. A teď zpívám a koukám na krávu a vidím, jak ten ohon se takhle zvednul. To bylo strašný. A teď slyším. A nebyl to potlesk. Ne, nebyl. Nebyl. Něco strašného. A teď já musela dospívat. Ty, co byli v orchestru, ty měli sedět a ty vstávali, hráli a koukali na krávu. A kráva spokojeně, že to vykonala, jo, se jako tam jako točila, tím to taky rozšlapala. A měla to ve scénáři? Ne, ne. A 14 dnů vůbec nic neudělala takového. Ani jedno, ani druhý. Načež, já v té hruze si vzpomněla, že hned přijdou baletky. A teď to bylo na linoleu, že se přeci sklouznou, že si zlomějí nohy. No a tak vznikl tanec po špičkách. Omyl. Já jsem se dostala takhle ke kraji a zavolala jsem. Koště! Načež jsem zpívala pořád dále, jenom jsem držela ruku. Oni mě dali koště, strašný koště, takový opravdu to. A teď ta kráva takhle jako jsem, takhle jako udělala, aby šla pryč. A teď koukám, ježiškote. A teď jsem to začala všecko takhle hnát. Já myslím, že ta historka zaslouží ještě jeden aplaus. Ne? Paní Gajerová, prosím vás, já mám takovej dotaz, který mě už od začátku, co vás znám, vždycky napadne. Jestli byste nám neprozradila, jak to děláte, že jste pořád plná elánu a životního optimismu. Existuje nějaký recept? Víte, to není recept. To je asi jaksi už od mládí. Teda já jsem takový a snad nepolepšitelný nebo nějaký takový. Já jsem strašná optimistka. A tak ten život beru. Přesto, že nikdy pořád nebyl ten život samé růže, samé nádhera. Ale všechno jsem překonala v tom životě. Jedině touhletou náturou, že jsem prostě jsem ráda, veselá, mám tu výhodu, že mám báječný přátelé, který jsem si vyvolila. A to je taky důležitý v životě, že si můžeme vybrat své přátelé, kterých si nesmírně vážím. No, je to nátura. My tady vždycky někoho uprosíme, prosíme, užadoníme. Jestli byste nám k té vaší odpovědi na tuhle otázku nepřidala ještě nějaký váš šanson. Ale jistě, že jo. Dokonce šanson, který se právě hodí pro starou ženu. A to jsem já. Když jednoho dne zjistí žena, že má příliš mnoho let a že mužů bez počet, co mohli po ní zešílet. Teď otáčí se za jinou, řekne si, no, k čertu, ať si jdou. Už nebaví jí milování, netěší orchideje. Příliš moc, když užije, tak jednoho dne znenadání všem milencům valedá a řekne si dnes naposledy. Lásko s Bohem adieu. Za milence dáme zloužit rekviem. A vysměj se zrcadlu, v němž počítala vrásky a vysměje se štíhlé linii
a vysměje se hejskům, kteří z lásky její peníze propíjí. Ale stačí změna vzduchu, změna jména a z kokoty se stane cnostná žena, které záviděla by snad sama Maří Magdalena, která by to nedokázala líp. Když jednoho dne zjistí žena, že je mládí už dávno pryč, od rozkoše ztratil klíč, pak černou stužkou navždy sváže svoje lásky ztracené. Či snad dnes a právě zrovna s vámi má říct ano, anebo ne? Ne. Výborně. Překvapení pro pana Broma? Už? Ano, právě nastala ta pravá chvíle. A, tak v pořádku, ale v tom případě bychom měli divákům vysvětlit... Ladislave, že... milí, věru, že není co divákům vysvětlovat. Písničky Gustava Broma jsou tak slavné, že nám akorát zbývá, abychom se rozloučili. Naschledanou, vážení, a naschledanou, milí. Chodil jsem s jednou dívkou, to se nemělo stát. Musím si však přiznat, že jen jí jsem měl rád. Stříbrná krůb, její s očí plá, a já teď ptám se sám sebe, co to znamená. Já však znám její slzy, jsou prochodní. Za tak krátkou dobu se přec nezměnili. To bývaly chvíle, já věřil jim. Teď však už zkušenost mluví a já nevěřím. Já dobře vím, že se může smát. Já dobře vím, že mě může lát. A já dobře vím, že mám ji rád. Vím, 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 jí však nevěřím. Duben, první duben, vítr z dlouhé chvíle mračna prohání. Je tak rozmarný, jak mladá pravá paní, pro kterou už týden jsem tak nešťastný. Duben, duben, a já stále nevím, co má za lupem. Mám-li dále čekat na její rty rudé, nežli naprší a bláto, nežli naprší a bláto, nežli naprší a bláto. Hip hop hop ho ho aha, hip hop hop ho ho aha. Hip já viděl ve zvudím, na hlavou měl jsem palenstín, však nejlepší v celé Napoli byla Tina Marie. Hip já toužím se vrátit zas tam, už nechci být dál bez ní sám, vždyť nejlepší v celé Napoli je Marie. Tina, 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 aha, krásná bambína Tina Marie. Přiznávám rád, že z jejich očí hlava bolí. Tina, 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 aha, krásná bambína Tina Marie.
jedenkrát přijde čas, budu mít tebe zas, Tina Marie. Tina Marie, Tina Marie, Tina Marie.